Byla jednou jedna princezna a ta dostala jméno Sněhurka. Sněhurka měla zlou macechu a ta macecha měla kouzelný zrcadlo. A toho se vždy ptala, zrcadlo, zrcadlo, řekni mi, dopak je na světě nejkrásnější. A zrcadlo vždy odpovědělo, ty jsi krasavice zdejší, ze všech nejkrásnější. Jenže Sněhurka rostla do krásy, a tak když vyrostla, tak se macecha znova zeptala zrcadla. Zrcadlo, zrcadlo, řekni mi, dopak je na světě nejkrásnější. A zrcadlo řeklo, ty jsi krasavice zdejší, ale Sněhurka je krásnější. Královna dostala vztek a tak si najala sluhu jménem Breda Pitta, aby ji vyvedl do lesa a tam ji usmrtil. Jenže Bredu Pittovi se Sněhurka zalíbila a tak se rozhodl ji opíchat a poslat pryč. Mezitím Sněhurka bloudila tím lesem a našla tam krásně opravený barák s rozbitými okny a děravou střechou. Vlezla dovnitř a řekla a podívala se. A tam bylo 7 stolů, 7 židlí a 1 ucpaný záchod. Sněhurka byla unavená, takže si lehla. Přišli trpaslíci, bylo jich 7 a těm se Sněhurka zalíbila. Mezitím se však královna opět podívala do svého kouzelného zrcadla a zeptala se, zrcadlo, zrcadlo, řekni mi, dopak je na světě nejkrásnější. A zrcadlo odpovědělo, ty jsi krasavice zdejší, ale Sněhurka, ty vole, Sněhurka je daleko krásnější. Královna dostala vztek, udělej vztek. Stačí zase, to už teď nepřeháníš. A rozhodla se, že Sněhurku usmrtí sama. Skočila do obchodu, koupila jedno jabko ve slavě, zelený, ty vole, ono je červený. Tady se ho vzala, kousla a v tu chvíli spadla na zem, protože umřela. Mezitím projížděl, po třech dnech, kdy byla v té rakvi, projížděl princ na bílém koni, udělej prince, jo, počkej, ty leží, ty zůstane ležet. Na koni. A uviděl Sněhurku, ta se mu zalíbila, takže se do ní zamiloval. Otevřel tu rakev, já ho líbat nebudu, jenom nakoupnám, se probral. Políbil Sněhurku a ta se probudila. Všichni byli hromadně šťastní, především Sněhurka, ta už s tím jakoby tak nějak nepočítala. A žili spolu šťastně až do konce.